Skončil první poločas divizního utkání Moravskoslezské divize. Dnešní utkání zrovna se Žďáru dvakrát nevyvedlo, ale přece jenom nakonec vítězství. Jak to vidíte ze svého pohledu? No určitě, myslím, že dneska jsme byli šťastnějším ústvem, nejlepším, protože to byl jasně remízový zápas. Prostě ten výkon od nás byl hodně špatný a oni vsadili na jednoduchý dlouhý nakopávaný balony a fotbal celkově si myslím, že se na tom zde nedalo dívat. My jsme naštěstí dali gól a stresňáku, potom ten 90. na 2-0, to už byl takový jako třešnička, ale říkám, vyhrál šťastnější manšaft, určitě ne lepší. Dnes je opět vyšlo střídání. Poslal jsem na posledních 5 minut borca, který vlastně dával druhou branku a rozhodl to celé utkání. Tak jo, já říkám, ale to už bylo tím, že oni to měli hodně otevřený a my jsme chodili do breakových situací. Podařilo se nám vyřešit na těch 2-0, samozřejmě to dobře, to dal Pepa Dvořák, ale znovu říkám, jako z našeho výkonu vůbec nejsem nadšený a ty body jsou pro nás hodně šťastné.